V rámci internetovej show Fightcast Karlos Vémola vyrozprával príbeh zo svojej mladosti, keď ako 18-ročný odišiel do Londýna. Chcel sa stať úspešným kulturistom, keďže však nemal peniaze, privyrábal si ako vyhadzovač na diskotéke. Hneď počas prvej noci sa podľa jeho slov strhla bitka, pretože sa do klubu chceli dostať Rómovia, ktorých údajne odmietli pustiť dnu. Vémola opísal bitku, do ktorej sa na jednej aj druhej strane zapojilo viacero ľudí. Úspešný MMA zápasník sa v tom čase ešte aktívne bojovým športom nevenoval, ale aj s pomocou ostatných vyhazovačov vraj Romov zbyli. No a co se nestalo? Já nevím, jestli to bylo třeba ve 2 ráno, přijeli místní cikáni, gypsies, kterými vůbec nepouštíme do klubu, tam je to je jako kdyby jasný problém. Já jsem neuměl tolik mluvit anglicky, abych to tenkrát pobral jsem, že majitel je nechce pustit do klubu. Oni se narvali, zatlačili nás až jako kdyby do recepce, a oni jezdí dodávkama tyhle cikáni, oni z té dodávky vytáhli lopaty a začali nás mlátit lopatama. A jak vzali tu lopatu, jak to nikdo nečekal, tak chtěli trefit majitele do hlavy a trefili ho do ruky. Okamžitě zlomená ruka, to bylo vidět, že ta ruka visela, zlomená ruka, takže my samozřejmě všichni, my jsme zachránili majitele, tak jsme dostali vztek. Já, těch cikánů bylo asi 6, nás bylo taky asi 6, ty lopaty jsme jim vyrvali a těma lopatama je mlátíme zpátky. A mlátili jsme je, co se do nich vešlo, těma lopatama. A teď 4 se rozutekli, skočili do té dodávky a teďka připomíná mě 19 let, můj první víkend v práci. A teďka jak se tam řeže, jak nevíte, jak teď nás bylo 6, jich bylo 6, teď každý lopat má proti sobě. Teď oni utekli, utíká, já se rozhlídnu a 2 cikáni ležejí v té recepci, na zemi, zmlácený těma lopatama. Ode mě, od manažera, od majitele, teď po nich všichni šlapali, protože jsme všichni byli nastraní, že zlámali tomu našemu majitelovi ruku. Tak já jsem vzal vodu, takhle mu to nechrstnu, ať vstanou. Oni nic, oni nevstávali. Říkám, ty vole, liskám ho, říkám, vstávej, snažím se ho zvednout. Úplně mrtvý tělo, zmlácený těma lopatama. Já říkám, zavolejte sanitku. Potom údajne nasledoval rozhovor s nadriadeným, pretože si Vémola myslel, že jeden z nich nejaví známky života. Teď majitel zabouch ty dveře a říká, chceš jít do vězení? Říkám, proč bych chodil do vězení, vole? Právě jsi možná zabil cikána, žádnou sanitku vozit nebudeš. Volat nebudeš. Já říkám, jak nebudu volat sanitku? Zavolej sanitku. On říká, klid, uklidni se, mě takhle pumpovalo srdce. Já myslel, že umřu. A on říká, dneska je neděle, zítra je pondělí. Zaběhni tam pro ty velký popelnice, přivez to, narveme ho do popelnice, v pondělí je vyvezou. Říkám, to si děláte prdel. Já byl v panice, říkám, zavolejte sanitku. On říká, nebudeš volat žádnou sanitku. Dostaneš 20 let. Ty vole, já brečel, mě bylo 19 let, já fakt šel dozadu a já tlačil tu popelnici dopředu s tím, že ho budem házet do té popelnice. Já říkám, já ho nemůžu hodit do popelnice. A teď furt slyším jeho jako, chceš jít do vězení? A já tlačím zezadu, jak jsme házeli sklo těch popelnic, tu popelnici. Já přijdu, otevřu ty dveře a oni nikde nebyli. Do dneška si s tou klukama děláme prdel, že vy jste je schovali někam jinam. Já jsem dotlačil tu popelnici a oni, hele, oni se probrali a utekli. Ze mě spadlo, já jak v tu chvíli jsem nekouřil, jsem ma chtěl zakouřit, jsem tam seděl, já jsem brečel a říkám, ty vole, já málem zabil 2 cikány, co bych zavolal mámě, ty vole, jsem zavřený na 15 let, já jsem zabil 2 cikány. No ale v tu chvíli, kdy mě majitel poslal pro popelnici, tak to fakt jako kdyby nebyla, to byla situace, na kterou nezapomenu a nebyla to pěkná situace. No. Karlos Vémola momentálně rieši rozchod s manželkou Lelou Ceterovou. Kauza však zatiaľ nemá jasný záver. MMA zápasník najprv krivo obvinil svojho priateľa, ktorý bol podľa neho do vzťahu zapletený. Neskôr sa mu ospravedlnil a priznal, že si príbeh vymyslel. Vémola opakovane odklada zápasy pre vážne zranenie ruky. Ak sa vylieči, do ringu sa vráti približne v polovici roka. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.